Ahoj lidičky, dneska se chci... Dobře, tak už to necháme, já už to zkoušel několikrát, předposlední záznam jsem si uvědomil asi po 2 minutách, že nenatáčím se zvukem a to se mi to fakt velice povedlo. Takže za mikrofonem Acer.cz. Dneska se podíváme na program od firmy Magic. Myslím, že to tak je, jako Magic Fastcut. Tento program se vyznačuje, co jsem si četl někde na různých těch návodech a fórech a takhle, rychlou editací, rychlou úpravou efektů a všeho možného, co vlastně poskytuje řada vlastně jiných programů, akorát, že za nějakou vlastně jinou sazbu a pálku. Tento program, abych nezapomněl, tak se dá najít na Steamu anebo na této stránce, což je magic.com. Vlastně myslím, že ne přímo Fastcat, myslím, že je to Fastcat, že to snad vyslovuju dobře. Takže ze svého mobilního zařízení nebo fotoaparátu, většinou teda z mobilního zařízení, to máte při sobě, se dá přenášet, mělo by jít přenášet vlastně jak do tohohle editoru, tak i zpětně už editovaný video. Můžete to sdílet na sociálních sítích, což je Twitter, YouTube, sociální vlastně není, nebo je, no ono, poslední dobou se to strašně mění, a tak dál, Facebook, kde vlastně chcete. Je strašně jednoduchý, doporučil bych ho začínajícím lidičkám, který se snaží a mají třeba snaží udělat z hrozného videa aspoň vlastně něco lepšího. Tento program částečně, pokud ho necháte, tak vám upraví i efekty, jenom je tam stačí vlastně, kde ono to bylo, do ty časové linie hodit, tady přesně tady dle, jak mám ukazatel, tak to jsou efekty. Můžete tam dát korekci barev a tak dál. S tím se moc zabývat nebudu. Editace textu a vkládání textu je strašně prostá. Takže teď se podíváme rychle vlastně na ten Fastcat. Doufám, že to vyslovuju vážně dobře, ale to hola nevadí. Takže tady máme, že si můžeme vytvořit nový projekt. O tom, když budete, ještě bych nezapomněl, vytvářet nový projekt, tak samozřejmě mnozí z vás nevědí, kteří chtěli by stříhat, nebo aspoň základně, aby to video k něčemu vypadalo, tak toto je vlastně nový projekt. To je vaše nové dílo, které budete dělat v tomto programu nebo v jiném programu. Toto je váš dosavadní vlastně toto je dosavadní uložené dílo a tohleto je shlédnout intro. Já ho pouštět nebudu, já už jsem se na to díval, jestli chcete, tak si můžete vyzkoušet, ještě abych se k tomu vrátil, 30denní zkušební verzi, jako já mám staženou, anebo si koupit celý program za 50 euro, což teď se mi nechce počítat, protože jsem strašně línej. Tak jo, vrhneme se na to krátký, abyste věděli, o čem to vůbec je. Také, abych nezapomněl, tak se vám synchronizuje automaticky, dáte tam nějakou skladbu nebo nějaké dozvuky a tak dál, tak se vám synchronizuje i zvuk s videem. Takže už se vám nebude stávat to, že vlastně video máte dobře sestříhaný a zvuk nebo skladba nějaká nebo podgres vlastně pod tím videem bude končit jenom takovým tím tududum, anebo tudu a nic. Tak. Takže já tam dám, já nevím, co bych tam mohl teoreticky dát. Mohl bych tam dát třeba toto. Jo, ještě abych nezapomněl, jak se vlastně vyhledává. Takže kliknete si, já to udělám ještě jednou, snažím se to udělat co nejrychleji. Kliknete si tady vybrat složku, z které chcete naimportovat svoje vlastní videa. A můžete vlastně, já vyberu Bordel Madame, různý Binance, jo, na to bylo, teď už nevím.
Ne intro, tak dám si různý binec, tam mám různý fakt binec. Tam je, takže dejme tomu, že jsem, jo, je to ta složka, tak dobrý. Tak dám tady toto, tak třeba, já toho tady moc nemám. Ale jenom pro názor, dobře, tak já nevím, něco nabouchám. Ale dáme A. Tady dáme toto video a vybereme si. Dáme tři videa. Nějaký screen ještě, ať to není tak jakože pustý. Tak a tady to můžete si dát naimportovat preferovaný. Performance. Myslím, že to je preferovaný. A nebo když dáte kopírovat, tak se vám to skopíruje, kam byste to chtěli jakoby uložit. Tak teoreticky, jo, no, tak jsem to udělal blbě. Dobrý. Taky se můžete, ještě abych nezapomněl, tady rychle podívat, co vlastně, co to máte za video. Ale do prkeniohrady najednou to prostě nechce fungovat, takže asi toho je málo. Byl si menší film, fail, já se za to omlouvám. Takže import. Export, ne. Prostě tempo. Tak. Tady máte, co jsou předdefinované, abyste se podívali na nějakou tu finální verzi a měli jste. Jo, je to trial verze, no, co já s tím. Abyste měli přehled. Takže, stabilizovat obrázky můžete. Doufám, že tady bude vidět. Můžete si dokonce nastavit časovou osu, můžete nechat vystoupnout, já to zkusím ukázat. Takže optimalizace, já nevím. Tak, jo, další snímek bude. Já to nebudu všelijak rovnat. Další manuální editace, taky dokonce to teď vám nebudu ukazovat, to si můžete když tak vyzkoušet. Třeba vložení textu, já nevím, mamlas, no, tak to je jedno, mouse, akorát, že tady máte, jak bude vidět, tady máte nějaký ten důraz, a tak dál, pozice textu nahoru, dolů, barvu, klasicky třeba, což se mi, nevím, jestli se mi to povede, ale mně se to ještě zatím jaksi ne, jo, asi kvůli tomuhle. Jo. Malsa. Dobré. Tak, další věc. Tady můžete vložit, ne vložit, ale nastavit si, kolik chcete do videa zvuku a kolik chcete hudby. Kolik, takhle. Původní zvuk videa a hudba ve videu. No, pak tady máte, vlastně tady není teď nic. Dobře, já zkusím najít nějakou skladbu, snad s tím nebudou nějaké ty zase problémy. Teď jsem vlastně nestihnul, tohle by mělo být v pořádku. Kde pak seš? Tak, stačí to jenom takhle hodit do časové stopy a mělo by to hrát. No. Další věc je, kde jsou, tady máte prostě editaci, tady máte efekty, otočit doleva, bla bla bla, manuální, no, tak zkusíme manuálně, transmission, tady, tak já to tak nějak jakože rychle naházím, abych nezdržoval a doufám, že jste to pochopili a příště se podíváme zase na další program z této řady, což by mělo být 3D editování, přímo 3D editování. Ne jako Zomer Photo Studio, že se to prostě jaksi. Chtěl jsem vám ukázat, napsal jsem to blbě a chtěl jsem vám ukázat, jak to prostě bude. No. Tak. Teoreticky, vidíte, tady končí ta stopa. Tak jedem.
Dobře, nějak to takhle naházím další věci, aby to nějak vypadalo. Samozřejmě s těma efektama si můžete pohrát, to je jenom na vás, jak budete chtít. Tady máte další, tady máte defaultní, jako dejme tomu, že se vám to rozřízne, můžete si nastavit i barvu, teoreticky by to mělo fungovat. Tady máte transmission, transformaci, myslím. Nebudu to řešit prostě. B, C, tak. A takhle a mělo by to být všechno, ne? Jo. Tak jo, ještě jednou. A já se s váma rozloučím tímto. Ne, dám to od začátku, abyste viděli. Tak tohle by bylo pro tento zvláštní rychlý tutoriál na tento program asi tak všechno. Základy jsou jednoduchý, možná pro někoho je jednodušší, než se vyznat v Sony Vegasu a tak dále. Tak samozřejmě můžete si ty efekty donastavit a já se s váma loučím. To bychom mohli udělat tímto způsobem, i když toto je hnusné, ale a nebo ještě lepší. Tak. Takže čau lidičky a těšte se s touto slečnou, že vám zaspívá v posteli a nebo v kostele. Snažil se vám pomoct aspoň, nebo abyste pobavit a tak dále. Maser.cz. Čau!